Ahoj lidi, dnes si ukážeme, jak vyrobit věčné terárium v obyčejné žárovce. Velmi brzy zjistíte, proč je věčné. Potřebujeme tedy žárovku, ale nejprve si musíme nasadit rukavice a ochranné brýle. Tuto část musíme vytáhnout pomocí kleští. A také tento černý kryt. Pak budeme potřebovat plochý šroubovák, abychom rozbili vnitřní skleněnou strukturu a vše vytáhli. Dávejte pozor na rozbité sklo, které je třeba v této fázi uklidit. Máme prázdnou žárovku s krásným a hladkým otvorem. Venku jsme našli krásný kámen. Vytvoříme 4 body stavným lepidlem určené pro dobrou stabilitu a ochranu nábytku před poškrábáním. Nalijeme určité množství horkého lepidla, abychom žárovku na jedné ze stran upevnili. My jsme to udělali takto, ale vy to můžete udělat jinak. Vydali jsme se do lesa, abychom našli výplň do našeho terária. Potřebovali jsme mech a toho tam bylo dost. Hodil se nám, protože tato rostlina je malá a velmi houževnatá. To je pro nás obzvlášť důležité. Také jsme vzali trochu zeminy a kůry ze stromů. Zatím máme tohle. Musíme si vyrobit papírový kornoutek a pomocí něj žárovku zasypat malými kamínky. Bude to jednoduchý drenážní systém. Další bude vrstva písku. Urovnáme ji dřevěnou tyčinkou a přidáme trochu zeminy. A máme zde také malého obyvatele. Potřebujeme pinzetu, abychom mohli terárium naplnit rostlinami. Umístíme vše krásně tak, jak se nám to líbí. Pak pomocí injekční stříkačky s jehlou vše dobře zalijeme. V lese jsme si vzali hromadu žaludů a pomocí lepidla jsme naše terárium utěsnili. Pokud by se vám nepodařilo najít žaludy, můžete použít kousek klacku a vyrobit si malý špunt. A místo kamene můžete také vzít měděný drátek. Výsledkem je roztomilé mini terárium. Jeho největší předností je to, že je hermeticky uzavřené, ale přesto v něm budou růst rostliny. Bude se v ní vyvíjet mikroflóra se spotřebou oxidu uhličitého, produkcí kyslíku a koloběhem vody. Je to jako malá planeta se svým prostředím, na které mohou některé druhy vymřít, zatímco jiné budou v průběhu dekád vzkvétat. Pokud se vám video líbilo, sdílejte ho s přáteli. Doufám, že pro ně bude zajímavé.